večer. Díky, že jste přišli. Začínáme. Tři slova. Hlavně si to všechno natočte. Tam napsal na ten Instagram.
došel dech, tak jsem na baru. Jsem tady. Tak si prostě chtěj, kdyby se něco stalo. Volíte mě a užij si show. Začínáme. Promises that I didn't. It's just gonna change.
večery. Moc si toho vážím, že jste tady byl. Já bych, já jsem mi hrozně velkou radost. A jde mě vrátit druhý řadý obrovský podle pro Leoše! Ben Kristova, dáme pánové. Díky moc. Víte, to je třetí koncert ze tří koncertů, tak to má takovou jako smutnou notu pro mě. Pro vás ne, pro vás je to první koncert, že jo, většinou. A poslední zároveň, to máte dobrý, ale já mám takovou radost osobní, nevím, jestli ji dokážu přenést na vás. Teďka měla si dělat písničku Tereza Kerlová, ale dneska je přímý přenos Show Voice, takže musí svoje pracovní povinnosti plnit na televizi Nova. Ale vlastně ta její absence způsobila to, že jsem mohl pozvat svoji kolegyni z Rádní Show na Evropě 2, Kateřinu Zíhovou! Rádní Show! Ještě ten přijde Patrik, jestli si to bude, jestli to bude. Ahoj, Kateřino. Čau, Leoši. Strašně mi chybíte v poslední den rádiu. Ty nám taky, člověče, co jsi dělal? Kateřina samozřejmě už v životě párkrát zpívala, ale chci vám říct jednu takovou věc, je to pro nás proba, taková událost. Jsem strašně moc rád, že jsem přijal pozvání a že jsme si mohli splnit ten sen společně, protože to bude, přátelé, její první koncert v životě. Je to pro vás, takže dámy a pánové, Kateřina Zíhová, nejlepší nápad. Musela si to udělat, byla si si jistá, zbalila si svoje věci a stála lista, zbyla to jen pista a spousta místa, ta pista tvá hlava, oddělená odděla, teďka zrovna vzpomíná, jak si tu seděla a zrcadle vidí, je tělo bez duše, muži jsou tady z Marzu a ženy z Venuše. A i když je to strašná dálka mezi těma dvěma světy, už mám zase dežavy a zase slyším, jak před lety byla jsem šťastná, už mě to moc nebaví, už musím běžet, já mám pocit to hlavní.
do té aréně. Já jí říkám, hele, Tereza, pojďte pěšky tam, anebo odjíždí Vítajem. A Káťa říká, no já musím jít Vítajem, já tam mám do Loboty. To je nejvíc. Kateřina Říhová, dámy a pánové. Thank you.
děkuju, že skuteční hudebníci mi nahozali dole, doprovodili některé osobnosti najvyšší s menším hudebním vzděláním. Nicméně a nadáním. Přátelá se nám musela se přiznat k něčemu, Helena za mnou přišla a říká, jestli bychom si nemohli udělat fotku v té šatně. A já říkám, počkej. A ona si myslela, že já to zapomenu. A mě napadlo, že by se s ní udělal fotku tady na scéně. My jsme přátelé, už vystupujeme třetí roční vlastně. To máš... Kolika? Ty máš svůj telefon, jsi to vzal, jo? Já jsem si chtěl říct telefon vodníku, oni byla něco učen, že jo? Vemete, chcete si říct podobný telefon? Tak si píšte, je to 732. Pojďte, pojď takhle to vyfotit. Přátelé, lži jsou jako dnes, nevšímejte si nás, pardon. Děkujeme! Člověk si někdy myslí, že prostě
se opravdu za pár týdnů naučí něco, co lidi můžou celý život. Tak já jsem strašně chtěl tady dneska zahrát nějakou svoji písničku na klavír. Tak myslíte si, že to bude dobré? Je tak vážně, tak jako že... Myslíte, že zahrám svoji písničku? Já nechci! No! Tak pojďme na to. Říká, ona, mami, ty chceš jít na všechny ty tři koncerty, ona, to je snad jasný, ne? Takže tamhle se už pocení, mami, jak vidí, žádný progres, zítí čas, přátelé, to byl, ale asi všichni tušíte, že je co zlepšovat, ne? Takže na to jsem prostě někoho, kdo by samozřejmě to zahrál pořádně, že jakhle to nejde jednou, to už je tady někdo takovej, že by jednou uměl na klavír, co? Víte, kdo na klavír tady, barmani, mácháte, házíte, kdybyste uměl, umíte na klavír a zahrajete nám zimní čas, tak pojďte, pojďte na hůru. Jak se jmenuje to? Marek, je Marek a Marku, vy umíte na klavír, umíte na klavír trošku a zimní čas umíte. Ne, vy jste hodné. Fakt, a když si byste mi to pomohli, já když to hrám takhle to pravou rukou, takže byste si přijeli, jak to mělo být. Je to hezky, ukažte, že nejde, když musím sát, no? Je. Vidíte, vydáme celou rukou, čo? To se nesmí. Tak počkejte, pojďte ještě, pokračujeme. Děkuju vám, to byl můj nejlepší klavírní výkon. Kdybyste se tě mohl živit, Marku, či ještě? Ještě? Maminčině, nový syn, podle něho jeho jedná celá velká opera, pančová jeho
Maděvský, oslavy obrovský případový, moci první velké turné, bez Piláta Vejteliér, ze soprní hlas, při hlasování o důvěře, listuju katalogem nejpřitažlivější, že? A našel jsem tebe, samozřejmě v kapitole se. Já jsem byl loni 4x po sobě, během asi měsíce, na filmu Bohemian Rhapsody v kině. Trošku jsem na tom ujel a vždycky jsem koukal na ten film a říkal jsem si v té zahraniční scéně Live Aid, tak to byl ten koncert, tak jsem si říkal, to je škoda, že to nikdy nezažiju už. Hrál jsem ten mix celý v rádiu, nesčíslněkrát, a chodili mi SMSky, já jsem si vy pro nás připravil, jak prostě lidi byli podobně naladní. Tak to není ono. Počkej, musíš vypadat, my to tam. Taky ne, no. Já mám brýle. Jo. Čus, Máro, prosím tě, zkoušíme to přání. Moje malá v úterý vyhrála na leukemii. Dnes jde na Mareše a obě vás miluje. Máro! To je pro nás ještě. Pojď sem. Čus, Máro, prosím tě, zkoušíme to přání. Moje máma v malá v úterý vyhrála na leukemii, dnes jde na Mareše o vás, ale myslím, že by šlo jí co jen pozdravit a pogratulovat jí k tomu před písničkou. Vím, že z toho bude šťastná. Málo musíš zahrát ještě něco. To se mi nám nezdělá. To se, je tam ještě? Je on odešel? Tak už jí nejvává. Michal David, jestli je tam co? Nebo Elton John? Není na pár Elton John z minulýho týdne. Marku, naprosto mimo scéně nás. Máro, ale my nevíme to jméno. Tak víme jméno? Víme, to je SMS-ka když pro tebe, já jsem to pochopil. Říkám, jak to, že tam je tahle ta SMS-ka? Čau Máro, jestli už se víme, říká Máro jako Mareši, že jo? To je fakt pro tebe to zaskočilo. Já si tě tady vytáhnu jako barman, už ty máš SMS-ku, tak jak se jmenuje? Já jsem ti to zapomněl říct, no, to je extrémně důležitou informaci, jmenuje se Leon Tinka. Tak myslíš, že by šlo třeba pozdravit a pozdravovat jít domů před písničkou? Tak Leon Tinko, my ti gratulujeme k tomu, co jsi dokázala, hodně sílu. Já jsem to většinou boj, gratulujem, ty jsi největší hrdinka. No, a to, že jste tady stala takováhle dobu jako mezera, tak to způsobí to, že než se přijede Marek ztracený v únoru se svým vlastním konceptem, protože tady má, tak vám musí zahrát nějakou písničku ještě. Bez přípravy. Jakou byste chtěli? Prosím tě, vyzdeš mi to musím. Jakou na klavír, prosím. Yeah. Hele, tak zahraj ztrácíš, to se nepochodí. Jo, Tinko, tohle je pro tebe. Co se ztrácí při pohledu na sny a milovaní lidi mi zničení díra a někdo doufá, že se potkne cestou na směr a když ostatní jenom přijde na smutný oči, který nehlíží některé věci jsou lidsky mocný hrče obětuju tvoje pečení i když jsem sám
čas boje dál, zazpíváte se mnou v rolitíku. Tři, čtyři, ztrácí. Se znovu schází a doufám, dámy a pánové, Marek Ztracený Dojmové jenom pro vás. Smutný na tom je, že až se vás budou ptát, jak byl ten koncert, tak než jste byli, tak budete říkat, čověče, Marek Ztracený je perfektní. Oni to vidím, jak lidi odcházejí z té hudu a nejde na jenom. Ztrácíš. Tedy víme druhý, to je všechno, no to. Ale já mu to nezávodím, no tak. Přátelé, zpátky ke Queenu, ty SMSky. Tak, víme, kde jsme skončili. Hrál jsem ty Megamixy v rádiu. Chtěl bych se vrátit v čase a být toho součástí. Nebo. Leoši, musím souhlasit, naprosto neskutečný, mluví o tom filmu. Já, jakož to mladík, jsem nemohl zažít, jaké to bylo, ale musel to být nádherné. Ten film jsem prožil neskutečně a mrzí mě, že jsem ho neprožil naživo. A já jsem měl tom kyně a říkal jsem si, no, já mám ty koncerty. Takže? Že? Já vás si něco poprosím, jo. Přednostně mi to úplně roztáhlo. Včera a předevčírem nikdo nespíval. Já jsem je zrovna to neprosil, jo. To byla asi chyba. Takže teďka jsem si říkal, když je to ten třetí koncert, jo. Tak já něco zahraju, jo. Není to nic moc, ale tak se zpívám. Mám. A protože to bude, jak jsem řekl, problematický index s textem, tak můžete dělat na, jo. Na, jo. Už teď je to vypůl, už vyvíš si atmosféra ze všech tří koncertů, děkuju vám! Upřímně, pořád jste byli nejlepší. Evidentně potřebujeme pomoc. Dámy a pánové, na tuhle tu větu jsem se těšil.
nejlepší světový revival, neboli tribute band na světě. Teď jsem řekl blbost, nejlepší světový na světě. A je shodou okolností z České republiky. The Queenie, nebo spíš Queenie, Michal Kluch. Wow. Michal Kluch a kapela Queenie věnuje svůj honorář. Komu, Michal? Organizaci Mercury Phoenix Trust, což je organizace, která vznikla pro posmrtí Freddieho Mercuryho a bojuje celosvětově proti AIDS, HIV. A protože právě, ano, děkuji. Nejlepší dneska jsou, no? Jsou skvělý, škoda, že končíme, že? Ani ne. Už to mám dost. A tak my máme jenom dvě písničky, no? Hele, ale protože právě Live Aid byl karitativní koncert, tak my jsme to pojali prostě prakticky stejně, takže máme radost toho. 150 tisíc od Queenie pro Mercury Phoenix Trust. Děkujeme, chlapci. Díky, bavte se!
Ahoj, kam jdete? Kam jdete? Do probití, do šlobití. Jdete mi kolu, jo? Dejte si fotku s tím, já už jsem zpívat. Já tady mám totiž něco na práci. Tady je Veronika Urinová. Dneska je takový na přátici. To jste vy? Yeah.
písničkama jsou již dvě hodiny, ale teď mám šanci, jednou si to zkusit. Texty na trénom a po večerech budu zase muset. Vemu ze své pár kožích, ležel na vrmlně, tohle bych nevěřil nikdy v životě. Písek, myslím, nebojte, to je ještě dobrý. Ale je to taky zpomalka.